Pěkný den, milí diváci. Je tady další v pořadí už 20. OK magazín a já vás u něj vítám. V první ze dvou reportáží se dozvíte, jak chce kraj ve spolupráci s vodohospodáři zbavit Plumlovskou přehradu sinic a prodloužit tak koupací sezónu na oblíbeném výletním místě. Plumlovská vodní nádrž trpí dlouhodobě špatnou kvalitou vody. Přesněji se jedná o vysokou koncentraci fosforu, který náramně chutná sinicím. Zabývali se tím zástupci Olomouckého kraje, povodí Moravy, vodoprávních úřadů a obcí z okolí Plumlova. Právě sinice totiž způsobují, že v Plumlově končí koupací sezóna každý rok předčasně. Důležité bylo už to, že jsme se v takové sestavě sešli, protože není tajemstvím, že ta situace ve vodní nádrži Plumlov je dlouhodobě neutěšená. Povodí Moravy nám poměrně obsáhle prezentaci představilo právě ty hlavní problémy. Tím zásadním je samozřejmě množství sinic, které se odvíjí od množství fosforu v těch vodách a to se zase odvíjí od kvality čištění v těch jednotlivých obcích. Fosfor se do nádrže dostává z odpadních vod. Jedním z řešení situace může být zlepšení práce čističek odpadních vod. Ty v současné době provozuje pouze 5 z 9 obcí v okolí přehrady. I Olomoucký kraj, i obce, i povodí vlastně každý rok přispívají právě na ta srážedla současná, na to srážení fosforu, ale takto my vlastně lejeme ty peníze, řekněme, do černé díry, protože ten stav se dlouhodobě nezlepšuje. My samozřejmě i nadále budeme pracovat na tom, aby se ta koupací sezóna co nejvíce prodloužila, ale paralelně s tím bychom měli usilovat právě o ta dlouhodobější opatření a to je to technologické vybavení v těch samotných obcích, v těch čistírnách, které už existují, případně teda odkanalizování a vybudování čistíren nových. Snižování koncentrace fosforu má na starosti povodí Moravy, a to za dotační podpory Olomouckého kraje, města Plumlova, Prostějova a dále vesnic Bousín, Lipová, Malé Hradisko, Mostkovice a Stínava. Buková, Vícov a Krumsín zabezpečují odstraňování fosforu sami u svých čističek. Na společném jednání přislíbilo povodí Moravy pomoc jednotlivým obcím v otázkách výběru vhodné technologie, typu čističky odpadních vod a nastavení limitů na odtoku, které umožní kvalitní vodu v nádrži co nejdéle udržet. Od sinic k silnicím. Hejtmanství už má v rukou výsledky analýz, které měly posoudit kvalitu oprav souvisejících s korupční kauzou autostráda. Rozebrat a začít znovu a pořádně. U 5 ze 6 silnic vytipovaných a prověřovaných v souvislosti s kauzou nezákonného ovlivňování veřejných zakázek zjistili odborníci vážné nedostatky. Hejtmanství bude ošizenou práci reklamovat. My v těchto případech budeme uplatňovat reklamaci formou výměny té cesty, znamená to vlastně opravdu opravu toho nejzásadnějšího charakteru, rozebrání a znovu poskládání. Analýzy, které pro kraj provedly 3 odborné firmy, odhalily nedodržení předepsaných postupů a technologií při opravě silnice Trhavice-Libavá. Tam bude stačit finanční kompenzace. Komunikace ve Slatinkách, v Litovli, mezi Nedvězím a Hněvotínem i mezi Velkou Bystřicí a Mrskleci se budou muset kompletně opravit znovu. Na většině z nich opravdu došlo buď k chybějící vrstvě nebo k chybějícím vrstvám, anebo nedostatečné síle té vrstvy, která tam měla podle projektové dokumentace být. Uskutečníme jednání reklamační s dodavateli staveb a budeme projednávat naše analýzy, naše výsledky vlastně z toho, co jsme zjistili. Pokud se podaří reklamace vyjednat, kraji by škoda vyčíslená policií na 50 milionů korun neměla vzniknout. To budou dodavatelé, kteří budou ty cesty rozebírat a spravovat a skládat znova a lépe. Takže v této chvíli kraji jediný náklad, který vznikl, jsou peníze za ty analýzy. Ty nás dohromady stály asi 600 tisíc korun a i tyhle ty peníze budeme na těchto dodavatelích uplatňovat. Korupční kauza nazvaná policií krycím názvem autostráda otřásla krajem na konci minulého roku. Z manipulace zakázek na dopravní stavby obvinili detektivové z Národní centrály proti organizovanému zločinu 13 lidí, včetně bývalého náměstka hejtmana Záchy, ředitele krajské správy silnic Štěpánka a zástupců stavebních firem. Zločinecká skupina získávala peníze hlavně šizením materiálu a technologických postupů. Svoji práci nevykonával řádně ani stavební dozor. Hejtmanství uvažuje o tom, že prověří i některé další zakázky.